Skončilo vítězné utkání s Nymburkem, do kterého zasáhlo i několik dorostenců, mezi nimi Daniel Poizl, který byl dokonce vyhlášený nejlepším hráčem zápasu. Dane, jak se ti hrálo dneska, jak ten zápas viděl? Tak dneska jsem hrál vážně super, kluci mě tam povzbuzovali za vlastně všechno, co se mi povedlo. A myslím si, že jsme hráli jako všichni dobře, hráli jsme jako tým. A vlastně těch 8 kousků, vlastně, co jsem teďka dostal, tak to tam rozdám šatně a zaslouží to vlastně všichni. Přece jenom ten nápor teď dorost, Ačko, jak to zvládáš fyzicky? No, fyzicky zatím zvládám dobře. Vlastně je fakt, že ve starším dorostu máme málo obránců, hrajeme tam vlastně na, skoro by se říct, dvě liny obránců. A vlastně potom ještě ty soboty a většinou středy si jdu zahrát za chlapy. Takže mám tam malý čas na regeneraci, ale zvládám to zatím v pohodě. Když se vrátíme k tomu zápasu, ze začátku to vypadalo poměrně jednoznačně, ta herní převaha byla prakticky po celý zápas, ale přece jenom soupeř to ke konci trošku zdramatizoval. Jak to tam bylo? Byla tam trošku třeba nervozita, obava o výsledek? Tak začali jsme tam dělat strašné chyby, propadat. A ještě se nám tam zranil vlastně obránce vzadu, takže jsme to dohrávali na 5 obránců, to možná taky malinko tomu přidalo, že nás tam drželi v pásmu a vlastně proto jsme to tak i ke konci vlastně vyhazovali většinou a jezdili na breaky. Co pro tebe, co ti dávají tady ty zápasy za to Ačko? Určitě mi to dává strašný přehled ve hře, protože je to rychlý, musím mít hlavu nahoře, čekat nějaký kontakt a hlavně brusit s pukem. Když se zastavím, tak jsem asi snadnej terč. Tak. Těch kontaktů tam byla řada dneska, řekl bych, že speciálně na vás mladý se trošku soupeř zaměřil, cítil jsi to tak? Jo, cítil. Koukal jsem, že i na útočníka docela dost výjížděli beci, asi jak máme ty mřížky, tak si myslí, že jsme slabší, tak do nás asi hned půjdou. Snadný terč, že budete. Ano. Ale zvládli jste to dobře, takže gratuluju a díky za rozhovor. Děkuju.